Ketvaka lidi, já vás tu zdravím u nového videa. A dneska se podíváme na druhý part ze hry Vlogger Go Viral. Tak jo, takže jdeme na to. Takže tady už si můžeme rovnou sebrat 13 milionů. Lítá nám tu hrneček, takže ten si vezmeme. Urychlíme si ten čas. Můžete vidět, že za to, co jsem nenatáčel, tak jsem už našetřil si docela dost diamantů. Bylo to docela těžký, protože jsem to šetřil po jednom a měl jsem na to jenom chvíli. To je jedno. Tak, jdeme si přečíst komentáře, protože už tu máme max. Tak. Go home, to je hej, to dobrý. Jo, všichni si píšou muziku. Ježišmarja, já jsem blbej. Tak. Sakra. To je jedno. Jdeme na... Tady si to dáme, tak, ten kelímek a šetříme si teďka hodně na novou věc, kterou vám teď ukážu. Je to tady ta klapka. Ta klapka je úplně libová, ale bohužel já na ní nemám, takže... Tak, vrhneme se teda na... Počkejte, střih. Tak jo, lidi, jsem zase zpátky a musel jsem udělat na chvilku střih, to je jedno. A my už tu máme právě, že... Tak. Už tu máme... Wow! Tak Viral dokonce. Tak 105. Cože? 105 milionů. Cože? Tak to je hodně hustý, to je hodně dobrý. Tyjo, za to si koupím to nový. Tak. Vidíme, co to je. Tady klapka, no. Krásný. Tak jo, lidi si hodně psali o tady to taky. Takže to si odemkneme teďka nově a jdeme to teda natočit. Tak, podíváme se na ty komentáře, co tu máme. To jsem chtěl tohle v hry, tak potom, když tak, ježiš, já jsem blbej. Na hry, sport, sport, jo, tohle jsme si teďka odemkli, takže hned si to zahrajem. Takže týpku, můžeš se těšit. Tak, dáme si tady ten hrníček. A nechápu, proč máme 0 diamantů, jo, už jsem to pochopil. Protože vlastně máme to, jak se tomu říká. No, jsme si koupili to video, to nový natáčecí. Tak jo, já doufám, že se vám tu ten krátký druhý part líbil. Nezapomeňte dát like, odběr a ketvaka.